Tak přeju vám krásnou neděli. Jsem teď akorát vyrazili s Teušem na procházku, protože už mi doma kňučel. Ale nevím, jak budu na tom záběru upřímně, protože tam bude možná dost slunečka. Já jsem dopoledne akorát tak doma tak jako pouklízela, pořádně jsem vydrhla koupelnu, která už to potřebovala. Začínám stříhat tento včerejší video, protože se mi do toho včera nějak nechtělo, už jsem byla nějaká utahaná, ono asi z toho týdenního stávání. Mám se akorát na tréninku a odpoledne bychom měli někam vyrazit na procházku, protože se tam máme setkat i s Honzovými rodičima, protože nám chcou přidat podle mě Mikuláše. Já ho Honzovi to prvé musím dělat, to je vtipný, že už jsme dospělí a stejně si toho Mikuláše dáváme. A nevím teda, jak to máte vy, ale já od malička nesnáším tady Mikuláš, nebo Mikuláš mi nevadí, ale nemám ráda čerty, nemám to ráda dotečka. Včera jsme s kamarádkou taky jednoho potkali, nebo jakože čerta, a prostě nedělá mi to dobře dotečka. Takže to je takový jako vtipný, že mi je to, kolik mi je, a stejně se toho pořád jako bojím, tak trošku. Tak už teď tady táhneme sníh za sebou, pojď. Tady jdeme. Takže na nějakou procházku a možná si i někam sedneme, to ještě nevím. No, ty se musíš vrátit, já se vracet nebudu. Tejo, pojď sem. Tady. Tejo, pojďte. Ne. Tak tady já se to obejdu, že jo, protože proč by to obcházela, tak když to může obcházet. Králíková. No, super jsem si to obešla, jo? Kdyby tě to zajímalo. No. A dneska bych chtěla pomalu dávat nějakou výzdobu. Chtěli, nebo já jsem chtěla už dneska jít koupit stromek, ale Honza má zase pak odpoledne ještě testy k večeru, takže to už bychom asi nestíhali všechno. A chceme si velkou koupit v klidu. Tady jde, ne, tady. Už tady, už se vrať. Tam už nebudu líst, pojď sem. Tam už nebudu líst. Takže stromek nevím, kdy uděláme, protože tenhle týden, tak já jsem úplně bílá, teda úplně tmavá. Tak upřímně teď nevím, kde jsem skončila, ale podle mě jsem mluvila o tom, že příští týden tady Honza moc nebude, protože tady hrajou zápas venku a podle mě ve čtvrtek jedou do Ostravy. V pátek tam mají taky zápas a v sobotu mají taky zase prej trénink, takže no nic, co se dá dělat, člověk si musí zvyknout, ale tak no, takže možná dneska spíš vytáhnu už nějaký světýlka a nějakou dekoraci, protože nechápu ty lidi, co to už měli připravený první advent, prostě já úplně na tyhle jako nejsem, na to, že jako bude první advent, tak musím všechno nachystaný. U mě to spíš jako, když je ten první advent, tak by člověk měl mít aspoň ten věnec. A pak tak jako nějak v průběhu toho měsíce, nebo třeba těch prvních 14 dnů si to doma nějak jako udělat takový jako vánočnější. Líbí se mi, jak se tady furt otáčím, protože ten tady furt chodí zprava doleva, viď? No, takže asi spíš dneska začnu možná vytáhnout nějaký světýlka, dáme je na balkón, aby nám to tam hezky svítilo venku a nějakou dekoraci doma, co ještě mám. Snad to všechno najdu. Já si to vždycky tak hrozně dobře uklidím. Čekejte. Se to vždycky tak dobře uklidím, že to pak nemůžu najít po sobě. Takže to by bylo tak. No nic, mi to jdem doprojít tu procházku, viď?
a budu asi vařit oběd. Ne, mě je před tebou hloupý mluvit na kameru. Ta uši. No nic, my jsme vyrazili na procházku, teda nakonec do centra, já už po druhý. Je tady s tím malým prdělou a Honza chce vidět stromek, protože ho ještě neviděl. Že? Víš, a ty nic neřekneš. No? Takže tak, takže my jdeme někam zaparkovat a snad tam nebude moc lidí. Tak my jsme teda doma. Honza akorát teď odjel zase na ty testy. Takže jsme si tu teď tak jako čtvrtěhoďky trošku, pardon, poflakovali, protože jsme takový uťapaný. A já se jdu vrhnout asi trošku do té výzdoby, no, abych tu něco měla. Chtěla jsem pověsit světýlka, ale na balkon. Ale je tam hrozná zima. Jo, tak teď nevím, co jsem řekla, protože jsem se úplně rozostřila. Ale chtěla jsem pověsit světýlka ven na balkón. A je tam hrozná zima a hrozně se tam rozfoukalo. Pardon. Takže se mi tam úplně nechce. Já bych se mi chtěla mít pověšený na dneska, ale to nedám. To nedám. Takže aspoň si tam půjdu dělat dekoraci do obýváku a možná dám světýlka do ložnice, jsem si říkala, na okno. A uvidíme, no. Ale ten balkon asi fakt jako nedám, no. Tam, kdybyste viděli, jak tam fouká, tak mě z toho zima jenom tady. A to jsme tady dneska ještě sem, jak jsme přišli z procházky, tak jsem tady pořádně zatopila, protože u nás fakt bylo ráno, nebo u nás bylo fakt hezky dneska. Svítilo tady, bylo podle mě 12 stupňů. Jakmile jsme přijeli do centra, tak totálně zataženo, totální kosa, takže jsme trošku prostydli a to už bylo naprosto úžasné. Úplně jsem byla z toho překvapená, protože fakt v centru byl takhle s náma úplně poprvý. A ten tam ťapal, jak kdyby to tam znal. Teď je teda hotový, protože dneska ještě nespal, takže teď teprve jako poprvý dneska spí, nebo jako leží, no. Takže ho tu nechci moc rušit. Na nic, já se jdu pustit do té, jdu si najít ty věci na tu dekoraci. Tak a udělala jsem si k tomu ještě čaj teplý, protože mi fakt kosa. A Honza teď koupil tady tenhle zelený. My obecně ty zelený čaj máme docela rádi, takže je dost možný, že večer neusnu, ale už jsem na ně měla hroznou chuť a chtěla jsem ho vyzkoušet, takže to teď budu mít určitě ráno místo kafe, protože když jsme měli dřív zelený čaj, tak jsem si vždycky dělala ráno, ale když teď nebylo, tak jsem si dělala kafe, protože jsem se potřebovala něčím jako probudit. Takže teď si myslím, že budu dělat si pravidelně tady tenhle. Je to z nějaký internetové stránky, bohužel nevím kde, ale je fakt dobrý. Už jsem si trošku vypila a já teda nesladím čaje a ani si do něj nic nedávám, takže klasicky jenom prostě čistý zelený čaj. Ty jsi úplně unavený, viď? Z té procházky dneska. Viď, každý tě tam obdivoval. To máte, normálně nemáte tušení, kolik dneska dostal, to je už komplimentů, viď, každý se tě chtěl hladit dneska. No, ty jsi prdelka malá. Tak špinky, jo? Tak a vypadá to nějak takové, máme tady fotečku, dala jsem si tady dvě k tomu ty šitičky, které jsou trošku obarvené na bílo. Tu vázičku s tím bavlnovníkem a tou červenou věcí, nebo těma červenýma kuličkama. Svíčku tady na tom dřevěném podstavci. Pak tady mám takové dvě, jak kdyby lampičky, nebo takovou tu jakoby vykrojovanou dekoraci, do které dáte pak svíčku a takhle to hra pěkně dělá ty ornamenty. Stromeček a tady to si myslím, že dám nakonec asi na chodbu. A že jsem tady k tomu dala světýlka, takže nám to tady bude tak jako pěkně
svítit. A tady ten kalendář jsem dneska dostala od Honzový mamky k Mikuláši a Honza dostal ten stejnej. Pardon, to nevím, jestli to nedrží. Tak pak se ho dám asi někam jinam, ale momentálně ho mám zatím tady. Ono stejně nejvíc času trávíme v obýváku, takže to, aby jsme to měli tady takový vánočnější. A sem si pak chceme dát stromek. Protože minulý rok jsme ho měli tam, ale tam je teď stůl. Takže ho pak dáme asi sem a trošku to jenom šoupneme doprava. A stromek bude pak stát tady, protože tady ty dveře stejně neotevíráme nikdy. Takže to bude takový hezký u toho. Tak a na chodbu se nám tady dal takhle ten krásný dřevěný stromeček. K tomu jsem zapálila teď svíčku. Jak si můžete všimnout, tak já už jsem v županu, protože už si s tou všem chystáme do postele, ale jen co se tady s vámi přišla rozloučit. Doufám, že jste si užili krásnou druhou adventní neděli a uvidíme se zítra.